Jenom několika větami chci se s vámi podělit o svůj pocit, který možná se třeba někam posune v průběhu dnešní konference. O úhradové vyhlášce se zmiňovat nebudu, protože to není dnešní téma. Řekla bych k ní jenom asi tři věty. Je podle mě alokuje nejvíc peněz v historii, to znamená skoro 30 miliard jde přes úhradovou vyhlášku a ještě 6 miliard necelých dohromady, teda 35, je, které se zavázaly zdravotní pojišťovny nad rámec té úhradové vyhlášky. Takže když si příští rok bude ještě někdo stěžovat, tak pak už opravdu nevím na co. Takže já bych byla mírně optimistická a teď zpět k této konferenci. Děkuju organizátorům, pořadatelům, že mě pozvali a zároveň se s vámi chci podělit o tu pozici, kterou jsem tak říkajíc vyfasovala od pana ministra, že jsem spolu s panem ředitelem Duškem předsedajícími té řídící rady, která má zajistit plynulou implementaci CZDRG. Jsem hrozně alergická na sdělení, která tady naznačoval pan hejtman Čunek a bohužel odešel, já bych to možná mu ráda řekla, ale nepodařilo se mi to, tak bude doufám jiná příležitost, že 20 let se tady něco dělá a pořád nic nemáme. Tak to jsou fakt takové řeči, které už bych nerada, abychom někde kdekoliv slyšeli. Samozřejmě, že se tady dlouho o tom mluví, ale to, co se vyvinulo ve 4 posledních letech, je naprosto unikátní. Děkuju za to kolegům z ÚZISu strašně moc. Dneska pracujeme s úplně jinými daty, máme úplně jinou základnu. Navíc ještě díky paní inženýrce Bartuňkové jsme vyčistili data, takže ona vás objížděla, diskutovala s váma, jednalo se zejména o vyčištění alokace těch dat, protože bez toho vstupu bychom neměli co dál rozvíjet. Tak tuto etapu si myslím, a uvidíte to i v těch odborných přednáškách, máme za sebou. Ale neméně důležitá je ta etapa, kterou máme před sebou. A tady já si kladu jednu otázku. Možná, že i na základě této konference se posune vaše vnímání, kde se DRG Restart nebo CZDRG, a jakkoliv tomu budeme říkat, nachází. Víme toho strašně moc, ale čím víc toho víme, tak tím není triviální říct, tak od zítřka to bude. Tak, jak říkal pan ředitel, pan hejtman Čunek. A proč už tam není 100%? A proč ne příští rok? A všichni. Já si sama dělám seznam těch, kteří očekávají, že jim CZDRG pomůže. Na tom seznamu jsou desítky. Na tom seznamu, kdo říká nebo má nějaké obavy, je nula. Možná, že se k tomu nehlásí. Ale prostě neexistuje systém, který by jenom všem pomohl a ještě zázračným proutkem ze dne na den. Takže nemějme přehnaná očekávání, protože to, co by mělo narovnávat CZDRG, je na obě dvě strany. To znamená i menší nemocnice, které si stěžují, že mají nízké sazby, zase jsou v některých diagnozách tak říkajíc přeplacené, protože udělají nějaký základ té diagnózy, odběry a pak se to gro odehrává ve velkých nemocnicích, takže ty přesuny mohou být tam a zpátky, to vůbec není banální záležitost. A aby se to udělalo dobře, to je také podmínka toho, aby ta kredibilita, kterou teďko všichni máme a všichni jsme tady s nějakou energií posouvat to dál, nebyla vyplýtvána. Takže já bych byla ráda, abychom se významně posouvali, ale posouvali se přesně o to, o co si řekneme, že jsme schopni se posunout a kde budeme řešit sporné oblasti, které už máme jasné a nebudeme zakládat další nerovnosti a další nesprávné úhrady. Nečekejme od toho zázraky, ale je to úžasný systém, který nám pomáhá nejenom v úhradách, ale i k porozumění a eventuálně k dalším reformním krokům v jiných oblastech. A poslední věc, nikde na světě už neexistuje DRG jako jediný úhradový mechanismus. Bude to zase kombinace několika úhradových mechanismů do budoucna. Budou tam třeba paušály, budou tam nějaké výjimuté úhrady a bude tam i velké procento CZDRG. Takže pojďme na ty odborné přednášky, já sama spolu s vámi se na ně taky moc těším. Děkuju za vaši účast.